Oslavy svátku matek již tradičně připadají na druhou neděli v měsíci květnu. V mateřské škole ve Štolcově ulici v brněnských Černovicích se k tradici přidali a uspořádali pro maminky vlastní originální akci o pár dní později. Všemu předcházelo společné vystoupení dětí. Maminkám pak každé dítko věnovalo vlastnoručně vyrobený dárek a nechyběla ani malá kytička. Samotná akce ale měla ještě jednu velkou přidanou hodnotu. Aby byla akce ještě zajímavější, měly maminky doporučený vstup v dobovém oblečení. V zahradě se tak sešly zástupkyně různých módních žánrů minulého století. Ale ani to nebylo zdaleka vše. Jako hřeb programu se totiž hrála pohádka o růžence a jestli si myslíte, že produkce přivezla desítky herců, pletete se. V hlavních rolích se totiž předvedly děti a nutno přiznat, že výkony byly jako od profesionálů. Akce končila s příchutí kávy, malého koláče, ale hlavně dobré nálady.